Takže čau lidi, vítejte u nového videa, dneska v Minecraftu, protože na SGčka je event a spočívá to v tom, že no to teda neví, jo, protože podle mě, kdo hraje Minecraft, tak to všichni určitě ví. Ale to stejně neví, tak to řeknu. No, je to Palermo Town, ale místo klasických map, co jsou, tak je to vlastně jedno velký Tesco. A vlastně hraje se tady na body, že tady vidíte bodování. Murder 5 a teda za výhru 3 a když to někdo odpojí, tak minus 3, o tom ani nevím. Jsem na toho nikdy. A pak vlastně jsou výhry. Vlastně co je teď v Tesku, tak se prostě vyhraje. A tohle je vlastně už třetí kolo. Mám pocit, že se hraje. A jo, jdeme si to zahrát. No, tak jsme v aréně. A jsem Innocent. Je to prostě, jak říkám, klasický Palermo Down, neboli Murder Mystery. Ale jsme v Tesku. To je všechno, jako. That's all. A jen prostě, že dostáváte bodíky za výhru a bla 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 a hraje se oceny. A plus je tady gamer. Plus. A týpci to strašně no life ujel. Strašně to tryhardí. Ale já jsem nedělám popravně. Kdybych hrál na SGčkách ještě, tak možná to taky tryhardím. Dobrý den. Co myslel, že já zabiju? Ach jo. No. Bylo to, ne? Nějaká schovka tady není? Asi ne, co? Nějaká zajímavá schovka tady nebude. Ale bylo fun ten feedback. Ach jo. Ale strašně se to tady tryhardí, fakt jako strašně. Jak říkám. No. Nice. Vyhráli jsme a dostali jsme 3 pointy za výhru. Nice, let's go. Vidíte třeba tenhle ten Varezák. Legend má ty vole. Jo, ale tenhle ten má dokonce víc nahráno. Bodu. Zrovna říkám, to hráč je to strašně no, tryhardy. No, když nám to startuje, za 3, 2, 1, teď. A jsem Innocent, klasička. Ale vůbec mi to nevadí, protože já radši hraju za toho Innocenta, popravdě. Pak jako on na golo, ale fakt. Já se pozbíráme. Vyjímáme se čestvě. Aha. Za 5, ale já myslel, že počkej, já myslel, že to je za 10. Nebo to je v klasickém Palermo Town, a jenom tady tom, to je za 5. Aha, o tom nevím. To jsem se všiml až teď. Opravdu je. OK. První model je dead. Tamhle mrtvá, tam nejdu. Pro jistotu. Vím, že tady jsou pasti. Jedna past je tady to. To vím, to. Pak jsou ještě někde schody. Což to bude tamhle někde vzadu. Jo, to se tady vevnitř, tak tady jsou. Teď nevím, jak to schodí, ale asi. Nejdřív tady pozbírám. Restuky. Tak nic, tak GG.
GG. No, a my se za chvilku asi vrhneme na další hru. No, takže my se blížíme na další mapu, což bude na třetí. A já jsem detektiv, ty vole. Zrovna ten nejhorší. Čelec s lukem. To bude zajímavý ještě. Dosti zajímavý. Hodně zajímavý. Já se dohlídat, no, perspektivem. To dost dohlídat. Proč ne? Téva. Já jsem si to možná hodil trochu na sebe. Ten potion. O tom se bavit nebudem. Oh, OK. Se bavit nebudem. A dívám se, že jsem ho ještě k tomu zabil. Pro mě. Ah, GG. Easy game, easy, easy. No, tak tady máme další a poslední hru. Já zase na sand a mi to nevadí. Vůbec. No. No, kde máme nějaké čestky? To bylo ještě jedno. Na šíp. A jsem mrtvej. Jo. Já jako první. Nice. Poukčem. Na nic. Díkujeme, že jste se koukali. Nechte like, odběr. Koukejte se na mě nadále. A zatím čau.